Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální event do PubG Mobile, které obdrželo nový patch, novou mapu a celkově spoustu novinek. Od 15. září do 13. října máte možnost získat 10% vašich nákupů zpět v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1 koruna nebo euro, záleží na vaší lokální měně. Také se můžete klejnout 2 euro výslovový kupon při nákupu na 9 euro, což je ekvivalent CCA 220 korun popisu videa naleznete odkaz na event a tak i support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné. Případně sledovat všechny novinky a nadcházející eventy v AppGallery. Děkuji AppGallery za sponzorování tohohle videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. No a dneska to je opět další střela strašných studiů ve čtvrtek. Nestíhám prostě vydávat svoje série v, v dedikovaný dny, kdy mají vycházet. Jsem prostě neschopný. Každopádně... Furt lepší, než kdyby ta střela, strašně strun nevyšla vůbec. No, ale já jsem slíbil, já jsem slíbil na streamech, uh, vy co chodíte, víte, že se podíváme tady ten týden na záchod. Uh, máme ve hře dva záchody. Máme ve hře tady ten záchod, uh, což prostě vypadá jako záchod, prostě byste sem takhle sedli, tady je ta nádržka, takže je veře jeden záchod, je veře druhý záchod a podívám se dneska na ten osmičkový záchod, aka 101 aka osmičkový TD v linii na ruskou 263. Tady ten stroj, Doufám si říct, že to je jedna z nejméně hraných osmiček z celé hry, Nepamatuju si, kdy jsem ten stroj viděl naposledy. Úplně jsem zapomněl, že ve hře ten stroj je. Teď, když na něj koukám, tak si úplně říkám, nebo mám takový ten pocit, jako by to byl úplně nový stroj. Um, ta linie je. Nebo, no, nebo takhle to řeknu. Ty tanky v linii na 263 strojku jsou za mě asi nejmí hraný tři tanky. Uh, tu sedmičku jsem nepotkal, nepotkal jako hodně dlouho, ale teď tím, že nehrou sedmičky. Ale osmičky jsem teďka docela hrál, nepotkal jsem sučko snad vůbec ani jednou s -sorem. Ta devítka se občas hraje, protože máte famozní DPM, -ko, je to zajímavý stroj, dva strojka se hraje sam samozřejmě asi nejvíc té linie. Ale tady ten stroj je takový zapomenutý a je to pravděpodobně proto, že je prostě a jednoduše jako špatný. Mám nejen 140 bitev, docela pěkný staty, pěkný winrate, uh, doby, když jsem ten stroj hrál, což je tak třeba 4-5 let zpátky, tak docela asi i slušný damage. Ale tady ten stroj je takový. No, řekneme si. Musím uznat, že tady ten stroj má dobrý dělo. Vy máte dělo z IS8. -ky. Je to úplně v podstatě jedna ku jedn. dělo, možná jsou trošičku jiný hodnoty DPM, disperze a přesnosti, ale penetrace je stejná. Máte 240 pen na Goldovém hitu, což je krásný. 420 AP alfa, 360 Gold alfa. Máte jenom 4 stupně deprese. Mám za to, Mám za to, že ten stroj měl dřív 3 a že dostával malinký buff. Každopádně se čtyřma stupňová deprese se hraje extrémně, strašně, strašně špatně. E, jakákoliv malá nerovnost na povrchu, na terénu, e, tak vám třeba znemožní střílet, znemožní vám skupidilo, abyste mohli dát damage. Um, do toho nemáte ani moc DPM, -ko, nabíjte 10 sekund na těch 420 alfu, to znamená 2500 DPM. Co je na tomhle stroji fajn, co je určitě fajn, tak je jeho pohyblivost. Máte 50 uh, maximálku dopředu, 16 couváte a velmi, velmi rychle se otáčíte. To potom uvidíte v uh, replayích. Uh, další nevýhoda je odměr děla. Vy máte odměr děla jenom 7 stupňů na každou stranu. To znamená, že v podstatě pokud... Koukáte na jedoucí tank, který jede takhle do boku, tak vy se vždycky musíte otočit, což vám samozřejmě rozměří dělo, což uh, taky není úplně nejsilnější stránka tohle stroje. 3,7 sekundy aim time, jak můžete vidět. Co se přesnosti týče, uh, ta, tam to je 0,326. Uh, při doměření je ta přesnost asi docela OK. Ale uh, hodně často právě musíte přeměřovat, tím pádem nemáte doměření, tím pádem kvůli tomu můžete přicházet uh, nepříjemně o rány. Co se pancíře týče, Uh, jste tak nějak papír, jediný, co je schopný ocinkat, tak je tady ta superstruktura s tím mantletem. Vidíte, že ta superstruktura je pod velkým úhlem, takže pokud nemá trefí opravdu z nějakého blbýho úhlu, můžete bouncenout, ten mantlet může bouncenout, ale jinak jste papír. David, jestli pozor na H dozad, uh, H na záda, uh, tam, jste, tam jste na to velice náchylný. Takže, uh, takže tak. Jinak, pokud jste high tier, jste schopný... Relativně asi i třeba cinka, nějaký sedmičkový metka, pokud netřílí goldy a pokud budete s tím strojem uhlovat, samozřejmě uhlovat nějakým způsobem ten vrchní plat, tu superstrukturu. Co se vybavení týče, Gunrammer a oba obě strany tady na Aim Time, pak tu mám vylepšený moduly, mám tady HP, protože máte jenom 12 HP v base v base konfiguraci, což není úplně hodně, ale zároveň jsou i tanky, které mají méně, třeba osmičková Horina, ta má 1150 a tu se můžeme podívat třeba příští týden. Osmička a hory, ne za mě tak jako shit. Má sice docela dobrý DPM, -ko, ale. No, uh, když tak příští týden. Maskovačku, uh, mám tady lepší otáčení, pak máte 59 stupňů za sekundu otáčení, což je super, což je hodně. A Consumable Delivery System. Takže tak. Dáme si jednu nebo dvě na živo zahrané bitvy a doufám, že se aspoň trošičku, aspoň maličko vydaří. A vidíme tedy. Tak, uh, máme vinice. Top tier matchmakingu. A tady tak nějak... nějak jak... Koukej, tak rychle se to otáčí. Je to docela jako zajímavý, no. Uh, buď kempit tady. Nebo je teoreticky do města fajtit z pozadušku, anebo jet sem na Ačko. Já asi pojedu sem na Ačko, to je takový klasický play, kterým neudělám chybu. Někdo na Bčku. Máš bulldog Použil kepuje, místo toho, aby spotil. To je tygr. Zúčastnil jsem se kepu a ten tygr to teďka nebude mít dobrý, protože já tady můžu střílet. A další věc, kterou bych rád zmínil, jak můžete vidět, ten stroj je velmi, velmi nízký. To znamená, máte hodně dobrý kamubonus. Vy, pokud nahodíte maskovačku a jste v nějakém keři, je problém vás spotnout třeba i na nějakých 250 metrů z jakovýho. Tak, jinak viděli jste ten kruh, jo. Já se zavrtím, na simulu, že prostě musím doměřovat a sledujte, jak velký kruh musím dotáhnout. Ono, když dotáhnete, tak jste schopen trefit, ale to dotažení je hrozně dlouhé. Jakolikrát se vám stane, že než doměříte, tak vám ten stroj prostě ujede. Teďka jsem se musel pohnout a kompletně rozmířený dělo. Naštěstí tady vychází tyhle ty rány. No. Tamhle VK je VKčko. si teda urvu ránu. Tak. Pan VT Blitz. Ve Škodovce. No byl blind shot. Je tam vyjalo to sůčko, tak to je ale... Pak je hodně unlucky. No, dám si tady toto toho lightweighta. Musím se dělat pro to tygřisko. Musím teda říct, že tady ta mapa je jedna z lepších na tenhle ten stroj. Je to proto, že můžete prostě v podstatě z jedné pozice, z jedné vyvýšené pozice střílet po celé mapě a právě vám nechybí tolik deprese. Na druhou stranu, pokud dostanete nějakou třeba pouštní mapu, ale, vody, kde, uh, Pokud dostanete nějakou pouštní mapu, kde je zpravidla hodně dun, tam se vám třeba hraje opravdu hůř. Um, čím rovnější mapa, nebo čím lepší, čím rovnější terén, kde nemusíte využívat GAN depresy, tím samozřejmě lepší pro tenhle ten stroj. A 2700 damage, byly tam dvě obancované rány od toho tigra. Um, docela taková pěkná nadprůměrná hra. Dáme si ještě jednu. Mm, opět teda high tier. A tohle je ale přesně taková ta mapa, která není vůbec rovná, protože je v podstatě jako takováhle. Není to žádné jako dělík, žádná prohlubení, je to takhle, což je úplně nejhorší pro tenhle ten stroj. Protože já nemůžu hrát. Nemůžu hrát tady, nemůžu hrát někde v keři, nemůžu hrát tady, takže co asi nejspíš musím udělat a je to jediná, jediná jediný viable řešení, že pojedu doleva a buď můžu sem, nebo sem za ten barák. A to zkusím tady. Vidíme, co spotnou naše metka. Pojedu za ní, ať pokud se tady na tom flanku spotnou nějaký metka a nás tady bude víc, tak můžeme prostě přerašovat. A teoreticky rašování nějakých loutýrů, když takhle jedete třeba s metkama, potkáte nějaký třeba sedmičkový metku, můžete na ně najet na close, tím, že na něj najedete, třeba do něj ještě nabouráte, dáte mu nějaký damage, on vás může bouncenout. Samozřejmě dá se s tím strojem hrát v podstatě jako se všema těma slučkama z té linie docela agresivně. Tady ta linie těch ruských TDček, ta druhá na vaše strojku, tak nejsou za stolik kempři jako spíš spíš brawling tanky, který mají tak nějak trochu armor a jsou schopný zasekundovat metka ve fightu. No a já si tady nabídnu ránu do té trojky. Zatím teda si hodně moc low rolluju. V podstatě co rána to low roll. 410 po druhý řadě, zajímavý. to bylo? Jen co tady ten klučina dělá? On nechal si dát ránu. A nemám moc HP, tak zase docela pěkný low roll. Rád bych podotkl, že mám 420 alfu a z těch dvou her jsem si dal snad jednou přes 420. Já jsem šel po killu, nemusel jsem se nechat trefit, ale vyjde mi reload, nabiju rychlejc. Tohle to bude ta druhá výhra. To je ten Emil. Je už sám. No, uh, docela rychlý, docela hodně rychle rozhodnutý hry. Tady v tom videjku, ale to v zásadě nevadí. Aspoň Aspoň ty hry nebyly úplně špatný, ta první byla nadprůměrná, tahle ta jestli se vám ráno, tak bude taky nadprůměrná, nebo už teďka je nadprůměrná. A uh, docela asi v pohodě hry. Musím říct, že ten stroj je docela díky té pohyblivosti zábavný na hraní, ale jak říkám, je spoustu lepších osmičkových TDček, uh, TDček, který Mají lepší děla, který mají lepší vlastnosti, který mají lepší a větší damage dealing potenciál, třeba tím, že mají větší DPM nebo hash, nebo, uh, nebo tak různě. Každopádně tady ten stroj je takový, že. Napište mi do komentářů váš názor. Uh, neříkám, že je vysloveně špatný, uh, má své dobré stránky, ale v, opět v porovnání s jinýma bankama, s jeho konkurentama, což je samozřejmě věc, která je nutná brát v potaz, vždycky konkurence. Pokud je prostě něco relativně v pohodě, ale konkurence je o dost lepší, tak to automaticky dělá z toho prostě horšího, docela dost strašná, právě proto se tenhle nástroj teda vyskytl tady v té sérii. Napište do mi do komentářů, co si uh, vy o záchodovém sučku myslíte, jestli jste ten stroj hráli, nehráli, jak se vám hrála, případně vaše typy uh, nebo nápady na další středu strašných strojů. A já teda do diskuze přihazuju nápad tady téhle horiny, protože to není úplně tank dle mýho gusta. Uh, vaše typy mi hoďte do komentář. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Čekněte popis videa, kde se je všechno potřebné. Od mých socials po můj e-shop, kde se dá stále koupit můj merch. A to je všechno. Děkuji, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.